Stinger je hra na NES a když jsem ji instaloval, tak mi to tam nabídlo verzi i z Japonska a tam se to jmenovalo Twin Bee. A to už znám. A to je letadlovka. Myslím, že se tam sestřelují takový zvonky. Takže uvidíme, jestli tohle je nějaká ta samá verze. A nebo je to jiná. Jo, je to tamhle ten zvonek, no. Ale moment. Na to si musím připravit kameru. Nějaký intro. Zvonkový ufon. Něco nabral. Pomozte mi. To říká kdo ten v tom zvonku? Jo, oni ukradli profesora nějakýho. Já chci start. Teď chci start. Tak, pro jednoho. No to už jsme viděli. To nechci vidět. Škovy zraky, oni mi to budou ukazovat pokaždý, když to budu spouštět, jo, toto. To se máme na co těšit, teda. Není možný přece. Povinný intro, tady nemůže být. Ale asi je, no. Tak na to koukám. Můžu si tady navolit něco? Nemůžu. Mám tři životy. Ježíš, ze strany, jak to? Co to má znamenat? Jo. No, tak teď jsem zmatený. Já jsem zahodil srdíčko. Druhým tlačítkem zahazuju srdíčka. A nic to nezabíjí, tak nevím. Čekaj, já potřebuji tady vystřelit nějaký zvonek. Au. Ne. Jau. Já ještě nejsem ve svý kůži. Já jsem zmatený z toho. Tady jsou nějaký prachy, otazdí, klepka. To nechci. No počkat, to tady demoluju. Otazdí, klepka. Já už jsem někdy hrál, ne? Já trošku povědomí. Prachy. No asi tady sbírám prachy a všichni mě zabijí. No konec, no. Já jsem čekal, a i tam byla ukázka, že to lítá nahoru, to asi nějak dál. Počkat. Ne, nebudu na to čekat, protože tam bude. Ani se připojovat nebudu. Přepněte mě. Co se děje? Já jsem mohl dát jenom start. To je nějaký divný. Jo, tady je rozbitá. Tohle je nějaký kásné. Nebo jsem se bral, aha. Ten žalud seberu. Třeba nějaký zvonky. Může ještě rozstřelit, aby změnili barvu. Ne, mají chuť. No počkat. Možná musím víckrát. Zkusím víckrát. Ne, vypadá, že ne. No zase mám prachy, já nechci. Ty srdíčka taky ne, čemu jsou, tak je budu házet furt. Jo, já ti můžu vystřelit tím srdíčkem taky, ten zvonek, jo. Aha, tak na to jsou, aby se to líp chytalo. No ale já jsem myslel, že z toho budu mít power-upy, nebo z toho prdlajs. Takže já tady musím podle mě ničit spíš tady to město. Ježiši, nechte to. Nanuky jdou po mně. V tom otazníku je snad vždycky lepka. Já musím určitě počkat na nějaký jiný. Jiný ten. Jinak barevný. To se asi nedočkám, jak tak na to koukám. Jinak barevný zvonek. Otazník? Nic. Co ty baráky, proč je nemůžu zničit? A ty nepřátelé zase tady lítají chaoticky. To je nepřítel, já myslím, že je to hodný. Všechno, co mi padá na hlavu, tady sbírám. Takhle to dopadlo. Jsem nesmrtelný. Ale tady je ta hlava.
A nebo ho mám nad sebou házet díl? No, tak teď, když to chci zkusit, tak mě zabijou. Dá se mu... Proto mám to srdce nahoru, abych ho házel dlouho. Teď je zrovna na schvál tam není. Ne, teď vepředu to bude bezpečný určitě. Nečekal, že tady budu. Ne, ty to nemám rád, tady chaoticky chodějí, tak... Takže já to tady budu... Jo, už byl modrý. A? Jiná barva, bílej. O, dvojitý. Ha, ha. Hele, co je tohle? Nevím, ale sežral jsem to. Ne. Ale už vím, no sakra, všechno mi zebrali, všichni, všechny jeden power up. Hele, ptáci. Bude boss, já nic nemám, změň se. Ne, tenhle se prostě nemění, tenhle má jedinou barvu. Vypadá to jednoduše, ale nevím, jestli mu něco dělám. Sice to cinká. Ale nevypadá, že by mu to vadilo. Uf, myslel, že tam nebude místo. Au. Žiju, dobrý. Jo, chcípnul. Takže ho to zabíjelo. Bonus. No, takže to bude mrakovej bonus. Sakra, žlutý nechci, jsou jenom prachy. Na skore. Říkám, že to nechci. Nebo tady je to asi jenom na prachy, aha. Tak to bych se nedočkal. Když je to bonus. Pět tisíc. Protože má každý jinou hodnotu. Možná jak dlouho do něj klepu. Ale to nepoznám. Takže to mám jenom tak jako si pamatovat, jo. A už to letí nahoru. No tohle už je lepší pohled. Dejte mi bod, tak, modrej. Co je modrej? Nevím, vypadá to, že je rychlost. Jsem rychlejší. Ale to je docela dobrý. Taký žlutej šutr. Nejde zničit. Za to zničili mě. Game over, sakra. To jsem se mohl jenom jednou připojit. No proto. Já se stejně nemůžu nepřipojit, jo. Aspoň předtím to nešlo, teď jsem to teda neskoušel. Body, body. On doletí dolů a letí druhým směrem. Jasně, se odrazí. Poletí doprava. Hru. Hru. Jaký bonusy. Power upy mě tady zamkly. Kdybych byl vepředu, byl bych bezpečný určitě. A jak se sakra pozná zvonek, který nejde změnit barva? Měli být všechny, ne? Nebo tady musím týden s ním mlátit. Když zjistím, že asi ten nás barvu nemění. Takže mám rychlost. Ale jsou blbý nepřátelé, ještě do něj vlezu. Takhle trapně. Já tady nikdy žádný power up dlouho mít nebudu. Je to jasný. Prachy nechci. Nebo body teda. Bych chtěl spíš... Nějaký power up sakra. Tam ty dvojitý střely ty byly dobrý. Byl bílej zvonek. Tamhle byl nějaký měsíc. Už je zase po mně. Game over. Připojení. No prostě se. Aha. Ale já se chci připojit. A teď mám select na tom, na mezerníku, místo na shiftu jako většinou. Tak mě to zmátlo.
potřebuji modrý zvonek. Tak, teď jsem ho minul. A potřebuji bílej. Dobře, ten jsem taky minul, do prčic a nemám žádnej, no. A tyhle ty blbci. Čím odstartuju. A jak přejedu jejich úroveň, tak oni začnou machrovat do strany. No. Ten je zase neobarvitelný určitě, já se tady zbytečně snažím. Potom z nich tam bude lepka, jako vždy. Se mi to ulítlo, všechno mi ulítne. Tady musím střílet, co je na zemi, potom musím dát pozor, co je, co mě zabíjí. Potom ještě na zvonky. Musím taky vypočítat, kolik ran do toho stačí, abych to obarvil na modro. A to bych si ještě měl počítat během toho, jasný. No, spadne, když už to náhodou vystřelím, ani nevím, že jsem to vystřelil. Tak. Teď jsem tomu krásně uhnul. To se musím pochválit, to jen tak nikdo neumí. Tady je ten měsíc. Trojkový. Tak co, já tady sbírám nějaký blbý zvonky, když tady seberu měsíc a mám z toho kontru. Tak, ještě jsem rychlej ke všemu. Co jí bojím? Ta z nich tam bude lepka. Nebude. Já nic nechci, vlastně. Hele, fialovej tam byl. Ještě neznám. Jo. Obrana. Blikací je obrana. Znak Konami. Dobrá, jsi něco dobrýho. Tenhle mi už nic nedá, že ho sežeru. Tak, ty nesmím umřít, když mám tu obranu. Mám dvojitý házení bomb. Nějaký párkař. Jenže tady s těma zbraněma nemá šanci, protože já mu to vyčistím, tu udírnu. No, nečekal já taky ne teda, že budu mít trojkový. Ježíš, zase z boku. Cirkulárky na mě lítají, zajímavý. Já nechci nic, nechci nic. Si to vemu hezky. Prachy, co to tamhle to za pekmena divnýho. No, cirkulárky, nechte toho. Dobře, nebudu... Počkáte, nějaká hlava. No, to jsem sežral, ne, to byl nepřítel, do prčic. Jsem sežral nepřítele. Hele, nechci to, radši. Já nevím už, jestli něco chci vůbec. Když něco budu brát, tak umřu. Takže já nic nechci. Co jsem to sebral, sakra? Jo, normální. Ramínka. Panebože, co to je? Ramínka ze skříně po mně útočí. Boty. Zkusím to rovnou. Zároveň to střílí doprava furt, ono se mi to přidalo, ono se mi to nepřepsalo. To je dobrý. Bych si nerad vzal nějaký bonus, který třeba dvojitý střely, aby mi to změnilo. To bych nechtěl, to se mi před chvílí málem stalo. Nějaký Elvis, tam se beru. Tyhle střely jsou super, teď se jen tak neseženou už. Rozhodně nechci o to přijít, takže tady budu hezky jako v prostředku, nic nechci sbírat. Ani tyhle ty zvonky, nic, já už jsem spokojený, jenom kdyby tam bylo písmeno třeba L. No tak, a sakra, jsem se do střelu. To by mi přidalo střely doleva. Co to zase dělám? Co to dělám? Proč tam lezu? Tam byly tři otazníky, no. Chtěl vidět, jestli opravdu z otazníku je vždycky lepka. Skoro to vypadá, že jo, což je teda divný. Ale zase. Ne, nech... Ne, já tam prostě polezu. Dva. Se
jsem rychlej, mám trojkový střely, ještě jedny doprava, tak nepotřebuju už nic. Pokud se tam náhodou neobjeví něco, štít třeba, nebo tak. Ale zvonky rozhodně nepotřebuju. Že oni mi tam teďka překážejí ty zvonky. Tam lítají. Já tam vůbec nechci. Ani je nechci udržovat ve vzduchu, ale musím střílet a oni se tam udržujou sami. Žeru, ať mám klid. No, už zase pyramidy. V minulý hře jsem byl taky u pyramid. Nebo nějaký faraon, ne? A když si seberu. Já doufám, že mi tohle pomůže zabít bose rychle zase. Nemůžou počítat s tím, že to mám. Že ona mi to, ta střela dolů, respektive doprava, mi žere jednu střelu z toho? Z toho rozprašovače? Co to je za utržený záchod? Jau! No. Hele, já to mám furt dál. Já mu to můžu sestřelo? Jak to? No, už to nemám, no. No, doprčic. Takhle to zmrvit. Sebíčka vůbec nefungují na nepřátelé, fungují jenom na zvonky. Oni jenom letějí normálně. Já jsem mohl stát tady v prostředku někde a všechno by krásně chcíplo, no a já tam dělám nějaký voloviny úplně. No a teď v životě neseženu ty trojkový střely. To bylo Cčko na zemi sebraný. Ale iglu, R, no to je doprava. No, co to? Jsem sebral sanitku. Televize pro... Co to je za hru pro... Televize mě zabila. Nevím, šli po mně, ale pak jsem umřel, nevím, co mě zabilo. Koukal na televize. Tady je ten prďola. Tamhle je ale druhý prďola, toho jsem chtěl právě sejmout. A tam mi dal to druhý. A to už jsem si nevzal, já nemůžu víc dopředu. Televize. A koukání na televize je nebezpečný, tady je to vidět. No, tohle prdělo už nesejmu. Pouštění si vinylových desek je nebezpečný. No, dává jenom prachy, já tady kvůli němu umírám. To iglu chci sejmout. No nejde. Co si vemu lepku? Asi nevemu. Ta lepka mi asi bere power upy. Tak nevím, co by dělala. Ale tentokrát to nebyla lepka, všichni zebli. A teďka bych potřeboval zvonek. Televize zase. Zrovna tam, kde čekám, že budou zvonky, tak nejsou. Jsem všechny televize zničil. Do prčic. No, zvonek. Sežeru ho. Musím nějaký mlíka nebo co? Já potřebuji modrý zvonek, abych se aspoň trošku hejbal, tohle se nedá. Au, o, to nejde. Potřebuji si spočítat kolik, třeba 5 střel do zvonku, aby byl modrý. To bude podle mě málo, to bude víc. Jako, málo je 5, ale bude to víc potřebovat. Tohle se hodí. Taky hodí, ale nevím, si to. Tak. Ten malej prdula po mně ještě bude střílet. A myslel, že tam jenom čeká na smrt. No já neuteču ani televizi. Nebudu, ale lékárna. Čemu? No, to vzal, abych umřel. Nebo ta lepka znamená, že prostě tam nic není. A nic to nedělá. To je taky možný. Větráky v bublinách, no. To jsou nepřátelé. No, zrovna to bylo modrý. Ale nemám klid tady. Mám si televize.
Nebo se na to vykašlu a nebudu sbírat nic, protože když něco sbírám, tak kvůli tomu umírám. Zkusím to teďka tak. Jenom tady na začátku si seberu ty dva, ty znám. Tohle, tohle rozstřelím, ale sebrat si to nemůžu, já vím. Musím tohle to zničit, ono to letí jinudy, když sem jinde. Zabije mě to, samozřejmě. To jsem ani nechtěl sebrat ten zvonek, já jsem jenom utíkal. No, byl tam zrovna bílej. Už ani nevím, co bylo. Jsem to hned zahodil. Jestli se to nezahazuje samo. Já nemůžu házet bomby. Já nemám bomby. Nevím proč, něco se mi stalo a nemůžu házet bomby. Zrovna tam byl modrej, už jsem se radoval. Když mi seberou bomby, tak já nevím, co po mně potom chtějí. Nějaký žehličky. Musím být v prostředku, protože jak jsem na kraji, tak mě zabijou ty desky. Tam je nějaký Santa Claus. Vybral jsem ho. Jsem asi nesmrtelný chvíli. A jen co přestanu být nesmrtelný, tak mě zabije televize. Tohle je smrtelný level, sakra, co s tím budu dělat? Tady nebudu sbírat už vůbec, ale vůbec nic. Nic, kromě tohohle prvního. Nic mě nezajímá, vůbec mě to nezajímá. Jenom všechny zabít a vyhnout se. Co s těma televizem, ale? Tamhle ta projela, ta si mě nevšimla. A hlavně nebejt na kraji. Modrej, modrej, modrej. Jsem rychlej. No, pakže to nejde. Když nic nechci, tak to seberu. Už to zase sbírám. Už je to zase blbý. Nechci nic. Furt nic nechci. Hlavně na kraji nebejt. Jehličky. Zeblo, televize, Santa, jo, ten bílej byl vlastně to, bílej zvonek byl dvojitý střely, ale to málem zabilo, sakra, já jsem měl nějakou obranu nebo co, teď mě trefil a ne to, asi mi zničil zase ty bomby, to udělal takový zvuk divnej, telefony jdou po mně. Zase chci sbírat a zbytečně tam lezu někomu na ránu. Nechci to sbírat. A hlavně už nemám rychlost, no. No to nevadí. Hlavně nic nezbírat. Televize je nejsmrtelnější nástroj, co lidstvo vynalezlo. Co tady za prdělou tady? Takže ho musím zabíjet, protože je zlej. No konečně jsem někde dál. To jenom, že jsem nic nechtěl, no. To je hrabivost. Ježiš, já jsem u bose. To asi nepřežiju, já jsem hrozně pomalej teďka. Ježiš, co to je, co to je, co to je? Já tomu neuletím. Game over, no. Zrovna jsem byl tak daleko. Asi jsem měl rovnou začít kroužit. A ne až na poslední chvíli, ale to by mě stejně dohnalo, když mě to dohnalo. Nebo třeba v rohu by mě to nedohnalo. Došáhnu všude, nebo ne? Teď jsem asi skončil v tom čtvrtém sakra. Si vemu rychlost, tak si ji nevemu, usoudil jsem, že je zbytečná, tak radši umřu, to bude lepší, tak.
Všechno jde podle plánu. Televize mě zabila, dobře. Co když seberu sám sebe? Já jsem sebral sám sebe? A k ničemu mi to nebylo. To z nich nechci brát. Já jsem chtěl jenom jednou do něj se trefit, dopadčit, mohl jsem mít modro. Stejně mám poslední život, jo? To mě zase zabije nějaká televize, která vyjede hned z kraje. Ne, nejdu tam doleva, tam by mě zabila televize. Ale jelikož to vím, tak tam nevyjede, že jo. Teď to sem, mám rychlost. Teď bych potřeboval bosse. Že nemám žádný životy už asi. Tyhle po mně budou fusat. Nebo už nafusali dost. A jsou ty vražedné televize. Jenom zabiju, nic jiného mě nezajímá, jsem se lek to zvonku. Všechno zeblo. Dejte mi už bose, já už nechci. Nechci bojovat proti žehličkám. Ani proti telefonům. Tamhle ten prďola malej, který bude flusat. To nebude, já už mu věřím, že ne. Ah, boss. Teď bych to mohl zvládnout, když mám rychlost. Tak vylez, vysrž tu palici plechovou. Oči trošku níž. Oči ještě. Wow. Takhle by to asi šlo. Ale divný je, že to necinká. Teď to cinklo jednou. A jo, dobrý. Asi ty výbuchy těch bomb dělají větší kravál, že není slyšet to cinkání. To přehuší. Tady jsem v dalším. Tohle bylo těžší. Kladiva. Jdou po mně kladiva, teď jsou nějaký lebzy. Ale já mám pořád rychlost, kterou jakmile ztratím, tak už ji nikdy mít nebudu, takže já ty lebzy tam nechám. Ono je dobrý, že vypadá to, že oni vystřelí tak dvakrát. Pak už na to kašlou. Si odpracovali svoje. Už je nic nezajímá. Nechci to sbírat. Mě to na nic, tak to nebudu. Tak rovnou umřu. No, činky, game over. A teďka nebudu mít rychlost. Kolik je tam asi levelů? Abych řekl tak 8. No jo. No a teď se budu míň bát, protože nemám rychlost, jo. Takže o nic nejde. To je nějaký Pac-Man černej zase. Já jsem stačil držet. Ježiš, tam byla rychlost, no. Jsem byl smířený s tím, že nic nezbírám a mohl jsem mít rychlost. Byl kousek vedle mě. Nevím, jak se tam vzala. Je tam mohla být zase, no, ale... Basketbalový míče. Je to basketbal vůbec? Čekám, volejbal spíš. Basketbal je co? Jo, basketbal je to s těma černochama vysokýma, jasný. Košíková. Volejbal, je plážový volejbal, to jsem myslel. Asi jo. No, když se na tu hru vůbec nesoustředím, jak mi to krásně jde, jsem nejdal. No, teďka je tady rugby. Hod kladivem asi, ale tučňák to si vemu. Jsem udělal díru do skály, tam vytesal tučňáka. No. Tady jsou nějaký blbosti, které nejsou ani vidět, nějaký trampolíny zelený blbý. Kvůli tomu jsem si nevzal rychlost, takže jsem umřel. A vzal jsem sám sebe. Třeba když vemu sám sebe, tak jsem nestratil život. To vyzkouším. Aha, nevyzkouším, já už si to teďka... Jak to, že jsem neměl sám sebe tam? No, vlastně mě to trefilo, už to chápu.
Když mě to někdy nějak trefí, tak já přestanu házet bomby dolů, takže nemůžu házet bomby. A pak to tam hodilo tu lékárnu, tím bych se asi zase vylečil. No, musím mít rychlost zase. No, oni si tam vesele střílejí, já nemám bomby, no. A už tady byl boss. Ale teď se na mě všichni spikli a ještě mi sebrali bomby. Tohle půjde. Akorát, že nejlíp mi to šlo, když jsem se na to vůbec nesoustředil. Rozvíjel jsem tady nějaký teorie o tom, co jsou jaký míče a sporty. To bude asi lepší strategie. Hele, mám rychlost. Ne, to už bych nedal, že jsem se vrátil. Tamhle ty lebzy, ty už mají po práci. Tak... Cože, co to, něco tady ze spora? Oni makají přes čas, jak to? To se člověk nedá. Nemůže se spolehnout ani na lebzu, která už má odpracováno. Tady ty zelené věci, nevím, co to je. Teď jsem to chtěl sebrat dokonce, ještě, že mi to nevyšlo. Rugby, ty se vracej, ale je dobrý se střelit rovnou a tě klid. Kladiva, nevím, jsou celkově blbý. To si vzít můžu. Ale tohle asi si vemou oni bouchnou, ne? Škoda. Co teď? Teď bouchnu já, takhle kravsky. No a stej, proč to sbírám takový blbosti, když otazník jeden z 50 udělá, že všichni vybouchnou a já si to musím vzít? Ježíš, černý pekmení, co jí všude. Ne. No a už zase nemám bomby. Lékárna, no, prolítla, to jsem si mohl opravit bomby asi. No, černý pekmen. Au, ty nejsou vidět, tyhle ty zelený trampolíny. Nějaká nadšená lebka, která pracuje, když nemusí. Dej mi aspoň rychlost. Proč tenhle ten... Když už je tady boss, tak ono se to asi nemění. Vy nebudete pracovat. Budete! Ne, jenom bude břeli huby na prázdno. Tak co bude tady? Nějaká ponorka? Ne, už to vypadá se na nějaký... Aha, kazeťák. S ekvalizérem. Ale můžu mu trefovat noty, takže to vypadá dobře. To bych mohl i dát. Bez rychlosti a bez všeho. Co to bylo za zvuk? Já von? Jo. Myslím, že jsem dostal nějaký život nebo něco. Vypadá jednoduše. Tak umři. Vidíš, že nemá šanci, jak to rovnou zabal. No, tak úplně bych neříkal, že nemá šanci. Jaký dlouho výdržnej, sakra. No to je dost. Jednoduchý. Takže šestka. Co je tohleto? To jde se brata. Ne, neblbněte, co to je za mě. Přátelé, šílený hvězda. Já už jsem ve svém živlu. Ještě rychlost bych potřeboval. Se hodilo. Byste mi mohli jako dát. No tam byla zrovna. Byste mi asi nesebral. Ale ne, ze zadu takhle trapně. Hele, já se seberu. Já se neseberu, já jsem umřel. Zrovna mi to tak šlo. Jsem měl nejlepší střely. A ještě tu obranu by to chtělo k tomu. Tady to nejde zničit. Nejde. Proč to tam je? Jako dvoubarevný, jakože když se hraje pro dva hráče. Že by pro jednoho bylo něco a pro druhého něco jiného. Co to je za chaos? Tak tohle vypadá jako poslední level už. A rychlost jsem si vzal. Tak. Hele, lékárna. A už mám zase bomby, no jo, mě to opravilo, opravdu, že jo. Mám myslel, že je to nějaká ochrana. On je to oprava. Mě
žáci? Hmyzí level? Nebo co to je to ostatní? No jo, jsou to nějaký brouci. Ještě, že mám rychlost. No. Ani jsem to zase nestihl říct. Jsem říct, že oni mě stejně zabijou. No, střely doleva, doprava. Skoro úplně na prd. No, to už nemám bomby. Opravím se. Jo, ono si to zahodí samo. Myslím, že to zahazuju já. Tak to zmáčknu. Game over. Tak tohle bude těžké. Tady to vidím zle. Protože tady je takový chaos. A to i když mám rychlost. Můj první dojem z toho je, že tady odsaď se nedostanu už. Tady ty náhodní nepřátelé. Kdybych tady měl aspoň chvilku na to vystřílet si... No. Vystřílet si z toho zvonku něco. Ale to nemám. Nebo kdyby aspoň ty zvonky už padaly obarvený nějak. Hezký střely, ale bez rychlosti. Já jsem sebral ten bílej a... Mám pořád... Se mi jako přičítaj do prčice, nemám bomby. Už je mám. Zase je nemám. Tam viděl tu zbraň. Jejich. Tam byl růžovej. Já jsem chtěl růžovej, ten ještě neznám. No, zase modrej, to jsem chtěl taky. Takže tam byl znova modrej, když už tam jednou byl. Tak, a modrej. Teď umřu. Oni budou lítat zase ze stran. Jo, to si dá bacha. Nechci už nic. Blbej domek mě odprásk, jsem neměl bomby, jsem to měl učesaný. Je, že to stichlo nějak. Já ani neuletím jim. Chci obletět a nejde to. No tak jsem skončil. Konečná tohleto. Se nedá. Jako, když si vemu ty super střely. No. Ani nevím, kde jsem je vzal. Prostě najednou tam byly. Ale oni mě vždycky zničí ty bomby a pak tady nemůžu ničit to ostatní. A když to ničím, tak mě zabijou. No já jsem se chtěl sebrat. No to je nic. Jo, tak tohle jsou ty... Ta hvězdička, aha, tady. Tak to je tady vždycky. A oni vědějí proč. Protože je to tady těžký. Já jsem chtěl jenom zabít ty brouky. Pak si to vzít. Mám to. Nemám. Už to nemám, to ani ne. Neseberu mrtvolu. Daleko, vysoko, tam ani nemůžu dojet. Tak tady podle mě musím. Já jsem si to nevzal, aha, já jsem to jenom obarvil, a ještě jsem si to nevzal vůbec. No. Tyhle ty modrý brouci nejdou obejít. Musím si to vzít, pak si musím vzít rychlost a pak nedělat blbosti. Pak to přežít až nakonec, to je jediná strategie podle mě. Jenže to, jak musím bombardovat furt ty dole, tak oni mě lákají pryč z té mojí taktiky. A to je právě to blbý, že nemůžu být jenom někde. No, tohle, teď krásně bych to tady kuchal. Potřebuji rychlost. Tam byla rychlost. Já myslel, že je to nepřítel. Co to je za lepku? To není lepka, to byl nějaký ten vysavač, upír. Růžová. Neseberu v životě, když jsou tady tyhle ty. Růžová. Sebral jsem růžovou, vůbec nevím, co to udělalo. Žiju a mám všechno. A tamhle vlevo jsou střílny, ale ty nebudu zabíjet, někdo by mě sejmul. Že to nepřežiju, to nejde, ten chaos. No zase ten blbej brouk modrej. To vůbec neletí. Jakmile prostě umřu, ztratím rychlost, tak je po mně. No, takhle by to šlo.
Takže žádný růžový nepotřebuji sbírat, nepotřebuji nic, potřebuji jenom tady ten rozptyl a rychlost. To je celý. Pak už tě nic nezajímá. Kdyby tam byl zlatý ten 10 životů, kdyby... No, to bych se vzal. Tady můžu, co tady mám dělat, to tady úplně náhodně všechno lítá. No, dva životy v tahu. No, teď tam mám co potřebuju a teď si to mám přežít, když nemám žádný život. Bomby, musím opravit, to je v pohodě. Nechci rychlost, mě to nezajímá, se by mě tady zabili brouci. Ani nebudu přestávat střílet. Kde se tam vzali ty ty domky blbý? Ty blbý pozemní cíle. Já koukám, že tam nic není, oni jsou tam domky. Ale jsem měl stejně zkažený dva životy, to musím od začátku vychytat hned. No, tady musím vychytat nějak tady ty blbce. Co to je za debilního nepřítele? Tady prostě takhle náhodně tady blbne. Už tam byl modrý, teď jsou tady modrý nepřátelé. Růžovej jsem si vzal, nevím proč, možná život. Potřebuji modrou doprčit, změň se. Ne, to nemohl být život. No, na konce. Smrtelnost. Už to nejde. To nemá smysl hrát teď. Protože já ani neuteču. Tohle. Uteču, jo. Náhodou. No, tyhle ty lezou takhle. A nebo se naučit, odkud kdo leze. No, no prostě toho modrýho neobejdu. Tam to, jak jsem ho obešel, nevím, jak se stalo. Musím si vzít... Jediná výhoda je, že jsou tady ty trojité střely hnedka. Jenže já ani k ním nedolezu. Teď si ta hromada těch náhodných nepřátel si tam lítají, jak se jim zachce. Strašně rychle, na rozdíl ode mě. A jak se jim zachce. Tak když mi to teďka vyjde, tak mě zase zničej, že nemám bomby. Rychlost. Tohle nechci, já chci rychlost. Tak, mám rychlost. Sice nemám dva životy nebo kolik. Jeden život jsem neměl. To je peklo. Kdyby aspoň ty nepřátelé měli nějakou jako fyziku nebo něco logicky se hejbali, ale tam prostě lítají úplně nesmyslně. Zatímco já si tam plazím. Tak tohle bude problém, no. Přijde druhá várka tady těch blbů. Pak mi tady něco zabilo. Třetí várka blbů. V konce. No, takže tři várky blbů musím sejmout. Potom dávat bacha ty domky. Tamhle už je modrá. Samozřejmě milion věcí na obrazovce. A modrý zvonek. Já potřebuji trefit cokoliv. Jenom ne ten modrý zvonek. Co trefit? Modrý zvonek. Ale teďka mám všechno, co potřebuju. Nějakým zázrakem to teďka potřebuji přežít všechno. Zvonky mi tam překážejí, zase tenhle ten blbej domeček. Zničím je. Ještě sežeru. Tak. Zničeno a sežráno. Budou chodit zase ze stran ty brouci, že jo, tak musíme jít v prostředku. Bo, respektive... Asi dole. Oni jdou do prostřed. Ne. Ani když jsem dole, ani když mám rychlost. Ne, prostě se nevyhnu. No tak teď už to nemá smysl. No to ještě stihnu. Pázrak. A to mě je stejně k ničemu. Já jsem to přežil. Zase tyhle ty. Oni jsou ještě naváděcí navíc, tyhle ty zelený brouci.
Jasně, všechno. No, ty by mě stejně dodělali tady ty modrý. Ještě tady nějaká silnice, možná by tam byl boss. Já se tam nedostanu normálně. Ten začátek už trošku vím. 3 nebo 4 várky těch blbů. Musím zabít tady vpravo dole. První várka. Druhá, která mě zabije, protože jsem ho netrefil. Potřeba hodit bombu nějakou, aby všechno chcíplo. Já mám tady nějakou bombu náhodou. No tak mě zapte, no, protože to nemá smysl. Kdyby ty nepřátelé lítali nějak normálně, tak by to šlo. Ale ne, prostě vývojář si řekne, dám tam žehličku a ta bude lítat 6x rychlejš než já, a ještě bude naváděcí na mě. A ještě bude střílet. Čištěno. Vyčištěno. Zabij mě správně. Přesně potřeboval totiž. No to nedoženu, prostě nedoženu. Takže nemám bomby. A o toto mám jednodušší. Musím to brát jako výhodu. Tady mě zabijou zase tyhle ty domky v prostředku. Chtěl jsem říct, přežil jsem brouky. Oni vylezli noví. Myslel jsem ty zelený, tady je všechno brouk. Takže musím být prostě v prostředku. Jak jsem, kde jsem jinde? Zlatý televize skoro. Ty aspoň nebyly naváděcí. A když jsem v prostředku, tak ty brouci mě stejně sejmou, že jo? Když jdou na mě, když jdou do prostřed. Já bych potřeboval modrej. Ne. Brouci. Au. Lékárna. Už tam byl modrej dokonce blikací. Nějaká nesmrtelnost, tam by se docela hodilo. Tam byl taky modrej. Brouci budou znova, že jo? Já tu rychlost mít nebudu. Teď jsem, přestal jsem střílet, ale prostě pozdě. Teď mě to mohlo zabít, ale naštěstí mi to sebralo jenom bomby. Který už ale dávno nemám, ne? Nevím, nebudu řešit. Jsou samý domky a já je moc dobře vidím. Oni dělají jako, že ne. A ty to byla ta silnice skoro, ne? Ještě žiju. Život, teda... Kdybych nešel sebrat sám sebe, sakra, žiju. No, 3 životy za sebou. Kdybych nešel sebrat sám sebe, ani to nešlo, protože 10 km nahoře ten obraz, tam už nedolezu. Tam už se nedá jít. I když tam dolezu, tak tam nedolezu, protože mě tam zastaví neviditelná stěna. A já tam stejně jdu a kvůli tomu jsem chcípnul 3x. Nebo minimálně 1. No. A už jsem byl za tou silnicí teda. Tady to vidím na konečnou. Zapte mě. Po druhý, sebral jsem sám sebe. Po třetí. Tak k čemu sbírám sám sebe? K čemu mi to je? Když mi to nepřidá ten život. Já jsem se zabil úplně zbytečně. Jsem se nemusel sbírat. K něčemu to být musí. Že by jenom body třeba, to je blbost asi. Se mi nezdá. A nebudu nic, nebudu dělat vůbec nic. To bude nejlepší. Jasně, takže už se nemám život. Tak mi zapte. Asi tomu dám poslední pokus, protože tohle teda...
to dal dál. Mě to docela rozčiluje. Pomalý jak slimák. Vidím ty střely 10 km přede mnou a prostě jsem se jim málem ani nevyhnul. Jsou mnohem rychlejší než já ty střely. No. Nabijeme brouky modrý. To budu se hrát tisíckrát, abych se tady naučil, co kde vyleze. Mě budou znova zelený brouci. Ne, nalezou. Ale mě zastřelili domky, který jsem vůbec zase neviděl. Teď koukám, kde je, jaký brouk se objeví. Já furt nemám tu rychlost. Aspoň, že mám střely. No. A to bych neměl říkat, protože jak to dořeknu vždycky, tak už je nemám. Jestli tohle někdo považuje za normální. Vlastně narodějí tam prostě hráče a všichni se na něj sesypou, zabijou ho. Nemůže udělat nic, nemůže nikam uhnout, protože rychlost nula. To nevím, nenapadá mě nic, než prostě si tady vzít ty trojkový a s nima to nějak přežít. Respektive pomohlo by ještě, kdybych si zapamatoval, kdy jaký nepřítel vyleze. Pak by to teda nějak šlo. Abych věděl přesně, kdy kdo vyleze. Abych věděl, na co se mám připravit. Teďka mám rychlost, teďka mám všechno. Zelený parchanti. Uha. Když mám rychlost, tak zelený parchanti se dají zvládnout celkem, když jsem v prostředku. Já budu furt v prostředku. Teď se nedali zvládnout. Takže zelený parchanti, to bych tam musel stát a čekat, až vyrazejí. Dokonce jsem byl tam, kde chci být. A jak jsou naváděcí na mě, jak tam blbnou. Na mojí mrtvole. Jasně, odpál mě ze spoda vrstě. Dám poslední pokus, protože tohle je šílený. Kdybych se naučil, kde, kdy opravdu... On ani ne kde, oni se objeví všude. Kdy během celého levelu, kdo vyletí, tak pak bych ještě v tom viděl šanci, ale jinak. To je peklo. Tohle vím, ten začátek, a to je mi na nic. Zase jsem to přetočil. Rouci, hnusný. A nebo bej trošku vepředu. Hned mý natáh. Modrý brouk. Budu víc vepředu, možná lepší. Ta rychlost by se mi ještě hodila, no, si tady v životě nevemu. Jsem rozstřel ten zvonek, jo, taky. To jde? Asi už tam lítal moc dlouho. Co mi to zdálo teda, že jsem to udělal. Přesně nemám couvat dolů mezi ty zelený blbce. Tam líst někam jinam. Skočí na hlavu. Naváděcí. Jasně, ještě zpátky jdi za mnou. Ještě jednou. Já jsem neměl tu rychlost, na to se vymluvím. Ale já to zvládnu i bez rychlosti. Modrý brouci.
všechno tady znám na spaměť. Akorát, že teď už nevím nic. Třeu modrej. Kvůli tomu jsem chcíp, že tady sbírám blbý zvonky. Nezbírat. Jenom modrej. Ne, on se tam objeví bílej, tak si řeknu, o, ten je speciální, toho seberu. A ještě jsem chtěl sebrat toho růžovýho. Proč, pro boha? Ani nevím, co to dělá, ten růžový. Ne, musím na to prostě striktně. Trojkový, rychlost a nic, a být v prostředku nahoře. Modrý, teďka je všechny sejmu, ty vlevo nechám, mě nezajímaj. Jsem si tam odpálil modrej. Zase další modrej. Modrý, takže všechny modrý jsem si odbouch. Ne dolů, pro boha. Už to nemá smysl. Když tam lezou ty zelený, tak nechodit dolů. Někdy mi to třeba vyjde, ale vždycky většinou mi to nevyjde. Takže někam jinam. Kor, když nemám modrou. Jsou tři pravidla. Trojky, modrý a u zelených nikdy dolů. Proletěl tyhle, radši tam nechám, nebudu je znovu tady zkoušet s nima něco. Nutně potřebuji modrej do prčic, který už tady byl 10krát. To nějaký ninjovský tam byl z toho vystřelený. Já jsem ho radši zničil, protože ještě bych zjistil, co to dělá, a to ne. No, u zelených do strany a hotovo. A tady nezbírám ani Drákulu. Tady jasný čas nic sebrát, když už tam konečně je to, co chci. Ale rychlost. A když už jsem rychlost dávno měl, ne, když jsem byl nějaký rychlej. Teď mám všechno, co potřebuji, takže... Sakra, s tou rychlostí je to nějaký nezvyklý. Takhle, spíš v prostředku, vejš. Nic nezbírat, tohle oddělat a dávat bacha na, na zelený. Ještě znova, pojedou, že jo, nebo co? Ne? Ale jednou, jo. Sakra, nemám bomby, nevadí, nepřijala mi sanitka ani. No to nevadí, aspoň nemusím nic bombardovat, nemusím se rozhodovat, jestli to mám sestřelit nebo ne na zemi, protože nemůžu. Sakra, ty zvonky vypadněte, já to tam nechci. A tam, hele, ninja, sakra, toho ninju bych si sebral, jestli to teda byl ninja. Vypadalo to tak nějaký černobílý zvonek. Teď byl dvakrát zelený za sebou, ne? Tak kde byli ty parchanti? Domek, já ho vidím. Domek a tři střílny. Musím být na pozoru, on odevře střechu. Tak, už otvírá. Teď ještě oni asi budou, jo. Jasně. Takže tohle jsem přežil. To v prčit jsem proletěl spodem, to jsem nechtěl. Tam nahoře domky. Já jsem někde. Já jsem se někam dostal. Jaký kreten! Já myslím, že už tady bude boss do prčic. Ježíš, ono to pokračuje někam. Opravdu nemyslej vážně tohleto. Jasně, na brouky mi sem dají zrovna toho modrýho. Modrý zvonek, který jsem chtěl. Já teď rozmáčknu klávesnici. Zase brouky. Když tam mám modrý, no tu nemám rychlost, abych si vzal rychlost. No, jsem přesně čekal, že udělá, ale oni by mě dostali stejně nahoře. A je tady boss. Sebe brát nebudu. Poslední život asi. Okamžitě.
určitě mě zabije, ne? Co to je? Ten se mi vůbec nelíbí. Tě mi nic nedělá. Počkat, já mu mám sestřelit všechny v ohně? Asi ne. Má jich furt stejně. Se mu doplňujou. To je škoda, že by byl potom bezbraný. To by byl dobrý boss. Ne, jsem ho chtěl projet. Ač ho projedu teď. Ale občas ho trefuju. Prosím, ať při mě stojí všichni svatý. Bossy, umři. Ne. Ne, mě to sejme, já to vím. Kdybych tam tak trapně neumřel a měl ty trojky až sem, tak bych si tady stál v rohu a střílel bych si. A on by nemohl nic. Žádný takový hra nade mnou nebude vyhrávat. Už vím jak na to. Když se to povedlo jednou, povede se to ještě 180krát. Si mysleli, že se jich budu bát a budu před nima utíkat, aby mě zabili. No, tak to se spletli. Já se zabiju sám. Jsem myslel, že bude modrý a on byl fialový. To ona nechtěl. Ne dolů, když tam jdou ty zelený blbci. Teď už to nemá smysl. Můžu tisíckrát říkat ne dolů. A teď mě nedokážou zabít ty paka. Že bych nic nedělal, třeba by mě nedokázali zabít potom. To by bylo dobrý, kdyby byla udělaná takhle nějaká hra. Že kdyby člověk, kdyby do toho vůbec nezasáhl, tak by to projel až na konec. Ale tím, jak by se začal hýbat, tak by začal umírat. To by byl dobrý cheat. Nic, já se nedostanu odsad nikdy už zase. A ne, nesmím ty zelený. Zelený jsou problém. No do prčic, mohl jsem mít modrej. Ten ninjácký to by byl třeba život určitě. Nechci růžovej. No, byl tam modrej. Modrej a štítovej. Jenže modrej štítovej není rychlost, do prčic. Jsem furt pomalej. Akorát mám štíty. Nevadí. To je skoro docela možná lepší. To jsem viděl, že neprojedu. No, prčic, tady byl taky modrý, hezky. No, to tady bourám. No, to už jsem leto. Zrovna, když mám štít, tak takhle hodně bourám úplně zbytečně. Kvůli tomu, že tady chci sbírat tu... modrý, no. Ne. Ne, prostě ne. Když tady bude modrý, jak jsou tady modrý nepřátelé. Teď jsem to risknul a mám rychlost. Mám všechno. A dokonce mám navíc ještě v obranu. Teď to musím dát, kdybych nechtěl. Zelený idioti. Dejte mi klidně další zelený idioty, já jsem na ně připravený. Tohle zabiju na zemi. Sakra. Asi zásah do mě. Zelený idioti. Dejte mi klidně další. Čekám na ně. Už, co to bylo? Jo, střílny, jsem vůbec neviděl. Nestíhám sledovat. Jsem rád, že sleduju domečky. Hele. Jsou nějaký jiný trojkový, nebo co? Už jsem sebral to C.
nebudu řešit. Hlavní je, že jsem ve vesmíru. Nemám rychlost nebo mám? Připadá, že jsem nějaký pomalej. Že já jsem to bral? Nevadí, nevadí, tohle stačí. Zelený parchanti. Modrý parchanti. No to už se nezmění. Tak, no a teď budu tady. Hodinu. A je mi to úplně jedno. Počkat, z začátku bych tam nemusel tady trošku naklepat ze předu. Bomby házet nemusím zřejmě. Doufám, že on nepůjde úplně za mě. Asi půjde, takže já musím. Nevím, jestli musím chodit doleva doprava, ale radši budu. Nechci to úplně risknout, že on půjde až ke mně. Ale nepůjde. On by chtěl, ale nemůže. Jenže nepočítal s tím, že já mám trojitý střely. Jsem mu očesal ty ohně, oni se mu rodí, ale nestíhají se mu rodit. To. Pak, že to nepůjde. Ale má teda hodně velkou životnost. No to už by mohl ale umírat pomalu, ne? Já se nehnu. To vůbec neskoušej na mě, že bych měl vylejzat. Body mi to dává, tak co? Stejně naberu 100 000 životů. Si mi to přidává. To nemyslej vážně, tolik životností, že má už nebolí prst. Musím mačkat druhou rukou. Doufám, že nezačne dělat něco jiného, a než bych se chytil u ovládání, tak by bylo po mně zase 10x. Co to chcíplo? Něco bouchlo? Nemám uničit cíleně něco. Ale to by neměl cinkat jinak, ne? Když cinká, tak ho zabijím. Nemám mu ničit třeba oči bombama. Začínám si myslet, že jo. To se mi nelíbí. Ale stejně něco mu bouchlo. Nevím co a proč. No tak to už je divný tohle. Že já zapínám bomby. Zničí úplně všechno. Co ještě chcete? Jako víc odvážný už nemůžu být. No konečně. Hele. Dědek. Dědek letěl vesmírem. Melouny, jo. S očima. Nakrájený melouny. Co to je tohle? Já nic nechci. Mám dokonce i štít. Rychlost chci, to jo. To je jediný. A teď už nic nechci. Nějaký Superman. Superman mi hází tady ty věcičky. No, tak už nemám štít. Protože přilítli ze zadu, nepřátelé. To zase bude. Tím konec hry. Teďka já nemůžu být ani na kraji u sebe, musím být v prostředku. Protože kvůli těmhle, no. Se někdy rozhodnou vylítnout, to je po mně. Co se naláděcí. Ty obrácený tašky. Ježíši, takhle blbě. No, teď mám flusátko.
Vemu si sám sebe. Jo, takhle, když vemu sám sebe, tak já mám ty zbraně, které jsem měl. Tak, proto. Tak už to chápu. Co, kde se tady vzal tenhle jeden? Tak, mám rychlost. Teď nic nechci. Musím být v prostředku minimálně. Žiju, ale... Ale žiju, ty jsou v tahu. Ty už tady ty trojkový tady nikde neseberu. Aspoň mám rychlost. A co se děje? Boss. Nevlítne ze zadu. Tak tady. A. On jde až ke mně. Ještě, že mám rychlost. A on nebude střílet. Tak to by bylo, tak to bude jednoduchý, když mám rychlost. Kdybych ji neměl, tak je po mně. To se nedá bez rychlosti. Trošku je tady nevýhoda nebo nepříjemnost, že já nevidím okraje obrazovky. Takže já nevím, kam až můžu. Se tam pak zaseknu tamhle vpravo o neviditelnou zeď. Nemění se mu ty články jednotlivý? Tak řekl, že měněj. Tak má tři poslední zelený. Co asi mění normálně, to nebude životnost. Že ho to zabijí teda, že tam není ještě nějaká pokročilá funkce s těma barevnýma článkama. Ne po něm. A co dětku? Exit. Co, kdybych tam nezaletěl? By to asi čekalo, než tam zaletím. Já zachránil dětka. Děkuji za záchranu života. Věděl jsem, že se na tebe můžu spolehnout. Seš jeden z nejlepších stingrů na světě. Nebo za celou dobu. Zachránil jsem šéfika. No ale dalo mi to zabrat na ty poslední dva levely. Už jsem to chtěl vzdát. V tom poslední. Ale furt jsem tam viděl. Kdybych tam na začátku neměl ty trojkový střely, co si hnedka seberu, tak bych to rovnou už vzdával. Takhle jsem ještě viděl, že by to nějak šlo. Našel jsem taktiku na ty zelený mrchy. Ono to vždycky svádělo, když jsem v prostředku a oni prostě na mě jdou takhle ze všech stran. Tak utíct dolů. Protože ze všech stran na mě může někdo vylítnout, tak dolů je to nejlepší. Ale tam mě to vždycky zabíjelo. A když jsem šel do strany, tak to bylo najednou lepší. No tak grafika nic moc. Hra vypadala jako dobrý. Ale potom, jak to stěžklo, tak to bylo hrozné. Navíc jako nevýhodu bych tam viděl u těch bossů to, že nevidím jejich životnost. A že to je jenom taková menší nevýhoda. Je to tam udělané tím zvukem, že když střílím do něčeho, že ho to zraňuje, tak to dělá zvuky, takže to poznám. Ale... Já ještě pokračuju. Nechci. To bude se od začátku. Ale horší věc je, že když já nemám rychlost, tak u některých těch bosů to nejde přežít. Minimálně u dvou. Jeden tenhle poslední, to bylo jasný. A druhý už nevím, který byl. Jo, ten s tím, jak tam otáčel kolem dokola tím vocasem nebo čím. Tak jsem musel předtím utíkat. Podobně jako tady, jsem musel utíkat dokola. A bez rychlosti se to nedalo. Ale zase to znamená, že prostě musím během toho levelu sebrat tu životnost. Teda tu rychlost někde. A to se dělá špatně, no, protože já si tam můžu sice měnit ty barvy těch zvonků, abych měl jiný power up. Jenže já na to vůbec nemám čas. Ta hra normálně, všude jsou furt samý nepřátelé, tam není chvíle klidu. A ještě do toho lítají ty zvonky.
Takže vybrat si zrovna to, takovou barvu, kterou chci. A neroztřelit si na další. To je problém. A škoda, že jsem nedokázal sebrat tu toho ninju, ten zvonek, který se změní na, to, na ten ninjovský znak. Aspoň myslím, že to bylo. Já jsem to viděl jen tak koutkem oka, nikdy ne pořádně. Že to hned bouchlo, hned jsem to rozstřelil zase. A podle mě je to poslední forma toho zvonku, než se zničí. A potom to by mohl být třeba život. A mně se osvědčilo vůbec tady na to nehrát. Jenom vzít si to, co potřebuju. A pak nejlíp by bylo, kdyby tam ty zvonky třeba už vůbec ani nebyly. Protože pak mi to akorát tam znepřehledňujou a ještě mi to žere střely. Hele, jo, to je střílna. Myslím, že to je co na sebrání. Tady to je taky zajímavá, ale má to různý speciální vlastnosti ta hra. Že když mě ta, nevím teda, jako pokaždý, když mě trefí střela, tak mi to nejdřív sebere házení bomb dolů. A zároveň mi to tam pošle i tu lékárničku, kterou musím rychle sebrat. A když ji seberu, tak mě to opraví a zase můžu házet bomby. Ale když to neseberu, tak už mám smůlu a už nemůžu házet bomby nikdy, dokud neumřu. A pak, co tam ještě? Ještě tam něco je. Jako ty power-upy, to je jasný, že mám různý rozptily a takový. Ty střely doleva doprava, to mi nepřišly moc výhodný, protože to střílelo jednou za půl hodiny. Ale ještě něco tam bylo. Jsou tam různý bonusy, hlavně když se lítá zleva doprava. Tak v té dolní části, kde není vzduch, tak tam je spousta různých věcí. Po většině ani nemám páru, co to dělá. Ono to zřejmě asi nic ani nedělá, ono to dává jenom body. A ještě něco se tady dělo. Já můžu bombardovat teda to, co je pode mnou, tož jako ono je to spojený s tím, že mi zničí ty bomby a já se pak tomu nemůžu bránit, což je fajn. Ale ty nepřátelé, to je největší nevýhoda v té hře. Jakože jsou tam nesmyslní nepřátelé, jako třeba telefony, že tam lítají a tak, tak to bych ještě pochopil. Ale proč lítají tak úplně chaoticky, úplně nesmyslně? Já ta raketka jsem, mám nějakou rychlost, nějak jako normálně lítám, ale oni tam vylítnou okamžitě a úplně náhodně lítají. Nebo náhodně, jako náhodně ne, oni mají nadefinovanou nějakou nesmyslnou trať, ale, kterou tam dodržují. Případně jsou ještě na mě naváděcí. A lítají si tam nehledě na nic, žádná formace, nic, prostě chaos. Bez jakýchkoliv překážek si tam blbnou a jediný, co já můžu udělat, když nemám rychlost, tak je honem rychle sestřelit, protože utíct se jim dost často nedá ani. Takže hezká hra, ale ona potom stěžkne, hlavně ty poslední dva levely. A je tam toho zbytečně podle mě moc, no. Ale jako je to ten systém hry, který si oni vymysleli, tak ho dodrželi. Ale dokázal bych si to představit, aspoň kdyby ty nepřátelé nelítali takhle úplně, no. Tam lítá prostě takováhle divná vlna. To je přesně ten styl, jaký měli třeba některé hry nebo dost her na Commodore 64, když tam byla nějaká letadlovka, střílečka. Tak vždycky ta letka těch nepřátel, místo aby letěla nějak jako logicky, nějaký směr měla nebo něco, tak prostě přes všechny překážky, i když teď žádný překážky ve vzduchu nejsou, jo, ale jako. Prostě letějí přes celý obraz tam, pak zase šik modulu, zase jinám. A je to takový rušící. Hlavně blbě se tomu vyhejbá, nemá to vůbec žádný smysl a ruší mě to v tom. Kdyby to mělo nějakou formaci, tak dobrý, no. A potom to vylítávání těch nepřátel ze zadu, což bylo v posledním levelu. Naštěstí jenom v posledním levelu a jenom párkrát. Což je úplně nejhorší, protože jakmile se tohleto děje ve hře, tak člověk už nemá pocit bezpečí, když nemá Pampers teda. U kraje obrazu a musí být v prostředku, kde je zase blíž ke konci obrazu, kde vylítávají nepřátelé. Takže je to potom ještě horší ze všech stran. No. Nejlepší je, když prostě jedu ze zdola nahoru nebo zleva doprava, tak prostě dole nebo vlevo jsem vždycky v bezpečí a tam mě nic nemůže odprásknout. A druhá věc s tím odpráskáváním je, že ty nepřátelé, ty střílny, co jsou pode mnou dole na podlaze,
Tak mě můžou odprásknout, když jsem přímo nad ním. Ale to je jasný, že je to v téhle staré hře, tak to dřív bývalo. V těch novějších hrách potom, v roce 90 nebo 2000 a vejš, už to bylo vždycky dělaný, nebo často dělaný tak, že když je člověk s tou raketkou blízko toho nepřítele, tak ten nepřítel nestřílí. A když je dál a ten nepřítel je v tom samém bodě, tak střílí. Že je to lepší, protože pak člověk ví, že on z nenadání nic ze spoda nesejme hnedka. Což tady teda není, ale taky tam jsou ty střílny různě barevný, třeba ty baráky, jak tam byly, a pak ty koule. No a naštěstí to teda nestřílelo moc často, takže se to dalo přežít, jo. Většinou tak dvakrát. Takže když jsem to tak nějak jako pozoroval, kromě toho milionů věcí, co byly okolo, tak se to dalo, jakože aha, tenhle vystřel podruhý, tak už si ho nemusím všímat. Ale pak někoho jsem si nevšiml třeba už vůbec, protože jsem ho ani nezaregistroval v tom chaosu. A třeba jsem koukal, kde je nějaký barák, a tamhle na to jsem si nábacha, a najednou pode mnou úplně jiná střílna, na kterou bych si měl dávat taky bacha, ale... No, takže... A tady to je další věc, což je hodně dobrá věc, že když mě zabijou, tak někdy ze mě vyletí ten duch a já když ho seberu tím novým životem, tak mám zpátky ty zbraně, co jsem měl předtím. To je úplně super věc. Akorát, že je blbý, že on strašně rychle ulítne, ten duch. Ale zas ne tak moc. No, podle mě je to lepší, než třeba chytat tu lékárničku. Když možná to bude na stejno, no. Ale nejhorší na tom je, že já nemůžu úplně až nahoru na konec obrazu doletět. To je prostě takováhle část, kam já už vůbec nemůžu. Takže já jsem se tam minule hnal a akorát mě to zabilo. Ještě nejhorší je, že bych to třeba i dohnal, kdybych tam mohl ještě letět. No takže to bylo tohle. Ku podivu jsem to dohrál, sice s připojováním, ale teda... Už v tom předposlední, s těma televizema, tam už jsem myslel, že už bude konečná. A nakonec jsem to dal. Takže, já půjdu vylosovat hru na příště. Odjedu s kamerou, vymažu to ze seznamu. To máme... To nebylo Twinbee, nebo Twinkle, nebo jak se to jmenovalo, to bylo Stinger. Stinger. Odstranit. Odečteme posílení platform. A vylosuju platformu. Tak, z čeho budu losovat? Jestli to bude zase NES? To je úplně přeposílený samozřejmě. No, za chvíli dojdou hry na NESu tímhle způsobem. Docela trvá? Kolik jich tam je ještě? Co to má trvat, než se to tam naplní? Tak co pak to bude? Tentokrát něco, co budu znát aspoň podle názvu z něčeho jiného? Nebo úplně... Pipe Dream. To zní jako logická hra s trubkama, kde se musí trubky propojit zleva doprava třeba, aby tam tudy protekla voda. A ona začne píct na začátku a já už tam musím dávat ty trubky a když to nestínu, tak skončím. Nějakou takovou hru jsem hrál někde na něčem. Na NESu asi ne. Spíš to byla Pipe Mania a tohle je Pipe Dream, to bude určitě podobný něco. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování a příště to bude na NESu Pipe Dream a podle mě to bude logická hra s trubkama,
skrz který poteče voda a musím stavět to potrubí, abych ho napojil. Protože jinak skoro bych se na to i vsadil, že to tak bude. Ačkoliv to vůbec nevím, teda, ale jenom podle toho názvu. No. Takže uvidíme.